Houby, které jsme si přinesli, zde se máme očištěný, nebyla to žádná práce, jenom trošku od ledu a od mechu. Uděláme si bramborovou polívku. To znamená brambory, mrkvičku, kmín, pepř, sůl, budeme to dělat na sádle, samozřejmě na domácím, a na závěr přidáme mražený hrášek a libeček a trocha česneku. Tak, začneme maskem a houbama. Takže sádlo. Palit. Na sádlo nasypeme kmín, aby jsme ho trošku orestovali. Jsem počkal, než se nám to rozehřeje. Tak, kmínu začíná trošičku praskat, takže správně. Sypeme houby. Někdo je tady zapomněl krájet ty houby, tak je ještě trošku potrháme. Musí se člověk bát, že by jich tam bylo moc, protože ona se ta voda rozpustí a odpaří. Máme chvilku podusit. Tak, houbičky už nám pustily šťávičku. Tak, přidáme do nich mrkev a brambory. V začátku jsme dávali na ty houby hodně soli, protože ta sůl bude potřeba i využít na ty brambory. Tak. Opět trošičku orestujeme. Zalejeme vodou.
celý to necháme zhruba tak, jakmile to přijde k varu, 20 minut vařit. Tak, 20 minut nám uběhlo. Samozřejmě jsme občas zamíchali, to dá rozum. Brambory, mrkev i houby budou měkký. Máme s krásnou kejdu, je to hezky hustý. Vaříme proto, aby jsme se najedli. To znamená, že čím méně vody, tím lépe. Přidáme pár vajíček. V polívce jenom rozmícháme. Tak, to je ono. Už se mi to moc líbí. Tak, nezapomeneme trošičku opepřit. Ne moc, bude to jíst i malá liška, takže už se pak dochutí na talíři. To samý ze solí. Tak, vajíčka necháme malinko uvařit. Tak a už nám jenom zbývá zeleninka, to znamená hrášek, libeček a česnek. To všechno tam dáváme až na konec, aby to jenom z lehonka přešlo varem. Protože cokoliv tam dáme a budeme vařit, všechno ztrácí vitamíny. Takže opravdu jenom z lehonka. Hrášek je pořád mražený, je čerstvej. Je třeba počítat s tím, že jakmile ho tam té mraženy nasypeme, takže nám voda přestane vařit. Vůbec to není na škodu, ale připravil jsem si ho hodně, takže ho tam asi nebudu dávat všechen. Tak, hlavně co se týká toho česneku, tak je tam potřeba ho dát až na konec. Ten obzvlášť ztrácí vitamíny. Tak. Teď už můžeme opravdu s klidným svědomím polívku vypnout. Kdybychom to nechali vařit, tak z těch vitamínků, kterým je hrášek, česnek a libeček, všechny ty vitamínky bychom zničili. A to je obrovská škoda. Když pominu loupání brambor, mrkve a hub, čištění, tak je polívka hotová 25 minut, půl hodinky maximum. Tak. A je to celé. K takovejhle husté polívce není potřeba ani pečivo. Tý se najíme i samotný. Na talíři potom můžeme dochutit solí, pepřem, prostě jak kdo potřebuje. A je hotovo.